Co nádherný. Co nádherná krása. Tam máme hned přípoj, v konci jedeme na Kunčice, tam zase máme přípoj a tentokrát to jako ve Starý Pace jsme museli přestoupit na autobus, tam je nějaká výluka nebo jak, tak jsme přijeli autobusem, ale vzhledem k tomu, že snaha teda sjednala nějakého známého a on nám vzal kufry. Když máme 2 kufry, je nás 5 lidí, takže máš 1 tašku boty. 5 lidí máš 1 tašku boty, 2 kufry a 2 baťohy. Tak jsem to tam prostě, vzhledem k tomu, že jsme měli tentokrát auto, tak jsem to tam naložila, ty 2 kufry, jo, a tohle, aby jsme jeli jenom tu 20, a jaký den jste, když tady vystoupíš, jo? Jedu autobusem z Prahy, protože vlak 3krát přesedáš. No, jasně. Slunci, průšvih. Ano. Tam čeká teda v Martinicích čeká. Ano. No to máte Slunci nikdy nebyl. Jo, tohle vždycky má přípoj na Kunčice. My jedeme na Kunčice a to je právě jako A to Martinice. je na Vrchlabí, já jedu na Martinice. Na Martinice. Starou Paku No, teď Martinice. my taky jedeme přes Starou Paku a Martinice. To my taky jedeme. No a pak Ty jedete tam a brďo, já jedu. paráda. No, ale Stará Paka, Martinice tam jedeme Z my. Hradce jsem takhle jezdila, já radši vlak. Ty brďo.